Ayurvedic Vrátů. Video je sponzorované mobilní aplikací Tesco Mobile. Více informací, jak získat levnější data a odkaz na stažení aplikace zdarma, máte v popisku videa. Čus, vítám vás u další fotbalové challenge ze hřiště. Potřeboval jsem vyhrát, jestli jsi vzal saka. Čau. Zdravím. A máme tady i nejlepšího golmana v Praze. Zdravím. Čapájev. A hele, co nás dneska čeká? Je to první video z FIFA Challenge, to znamená, budeme tady na hřišti a zároveň pojedeme i FIFA Challenge a nakonec nás čeká trest, takže ten, kdo prohraje sako, tak se bude plazit. Tak se bude plazit po celém hřišti, od začátku až do konce. Takže tak, napište do komentářů, kdo vyhraje, kdo napište někoho jiného, když mě má problém, a my jdem na to. Ale... Koukejte. No look, jo? Nic. Kurva. Ty vole. Chci vidět gól už od tebe jako. Takhle? No, přesně takhle? Přesně tak. Já se připravuje ke střele. Lukáš Práža, fotbal netradičně. Ty vole. Hej, 1-0. Jo. Hele, to je stejně velký. První challenge vyhrál Sakis. Vyhrál Sakis a samozřejmě bylo to podplacení domluvení s golmanem, viděli jsme to všichni. Je to tak. A teďka jdeme na FIFU, jdu ho rozbít ve střelách z dálky ve FIFU. Má šance. Nemám, no. Hele, máme teďka druhou část, nebo respektive druhou FIFA challenge. A jdeme střílet za vápnem. Stejně jako jsme stříleli na hřišti, tak jdeme si teďka zkusit. Každý si dává 5 střel, kdo dá víc gólů, tak tuhle challenge vyhrál. Můžeš začít. Ok, díky, že jsi to dovolil. Tu máte brankáře, neví. Ale první hodně lídna, Cristiano Ronaldo. Ronaldo! To je vajzů. To je lepší. Ale. Tak jakoby jeden bych mohl dát z těch 5, takže to už mám velkou šanci. A, takže... Pěkně no, tak tady nešlo nic. Takže žádná, teď je dva. Tak krásných 0 jsem dal či. No to je. Ty vole, mi povídej vole. Nevíš, co máš dělat. Dobrý, tak to můžeme ukončit tuhle challenge. Počkej, já to tam nasázím. Okay. Yeah. Pěkně, tak to, no. To tam nebude. Tak. Ta byla taková na mě. No. Že jsi zkoušel extrémně. Já jsem chtěl ukázat, jak se to dělá. Chtěl bychom měli nějakou třeba vyrovnanou, by tam dobře vypadalo. Chtěl si předvíst, aby prostě... No, teďka už se jako podobáš mě, že? Tak jako já jsem dal jeden, já už jsem spokojený, už se nemusím snažit. No, že právě. Ale jak ten Kurta vytáhnul tohle, ty vole. Ale vyhrál jsem už to jedno, vole. První, jo, ty vole. Takže... Vin. Jasná, suverénní. 5-0. Ale tak jo, je to 1-1. Ve FIFA je velká bída. Nešlo nic, no. Esport volá mě. A jdeme teďka, co jdeme dělat? Ty budeš centrovat? Já budu střílet a pak se vyměníme, takže tak. zase 5 pokusů, kdo dá víc gólů z centru. Takže ty jako mi na hlavičky máš trochu výhodu, no jo, tak po 8 metrů vyšší jak já. Jestli mě to tam dáš, že jo. Ok, Joši, čeká mě 5 střel, doufám, že mi to pan Prážomistr na centru je nějak tak, aby to aspoň šlo, ty vole. Ok, Joši, ještě jedno pravidlo. Ten center nesmí dopadnout na zem, můžete to zpracovat nožičku nahoru, ale musím střílet pak z voleje, nesmí to dopadnout na zem. A nesmíme střílet za hranicí malýho vápna, jdeme na to. Ty pičo!
Hele, hoši. Víte, co je nejlepší pocit? Tenhle pocit zažívá jenom hráči Manchester United, když vás na vás centruje Fellaini. Takže Fellaini. To byl na Fellainiho, vole. Jak mám hrát s takovýmhle materiálem, tylo? Viděli jste, co poslal za první centr? Děláš prdel, ale ne. Ale gol, kámo. Hele, tak po pěti pokusech jsme každý trefili jednou. Fantastický sako centry. Fellaini. Fellaini na křídle, ale ne. Hele, 1-1, to znamená, že prostě je remíza, nebudem to také dohrávat a dáme si každý bod. Takže je to teďka 2-2 a jdeme na free kick challenge na FIFA. Hele, dáváme poslední challenge z FIFA a dáme si přímáky. Zase pravidla, můžeme střílet odkudkoliv. A kdo dá zase víc gólů, vyhrál. 5 přímáků, kdo vyhraje, tak vyhrál. Což dává smysl. Kdo vyhraje, vyhrál a jdeme na to. A pane sudí, kde je zeď? Pane sudí, nechce. Co je, vole? A první přímáček. Výbornej. Dobrá. Dobrá, výborná. To se nepočítalo. Vystřihne se. Editore, vole, si tohle nevystřihneš. Tak si tě osobně najdu. Pojedeš na Slovensko? To je nejlepší, že já přímáky neumím kopat, co měl dát s jinou challenge, či neumím být. A ne, já to taky neumím kam. Tohle padne ještě. Já tohle je hrozně blízko, to je podle mě mnohem jednodušší než ty střely. Vlevo tam nad hráče. No. Ježiš. Když to tam padne. Tohle je gol. Boom. Jak to chytilo, ši. To já, ty vole. To jsem takhle. Ježíš, to je málo. Ty krávo. A tyč ale. Ty kokos, kámo, jiný přímák. To v kope šestej, máš jako jeden navíc, jo. Ne. Tohle tam musí padnout. Ty vole. Dobrý, jeden tam je, což na prážu by mohlo stačit. Nemoc. Ty kokos, ale ne, o moc. Ty vole, co mu je? Pěkný přímáček, ale musím uznat. Dobře, Courtois! Ale počká, tak je to prostřed. Pěkný. To už mu strach bránil. Tohle je dobrý, tohle je hodně pěkný. Jo! Ty vole, Courtois, rychlej Děkuji. Když bude někde ta smlouva na ten e-sport, tak volejte, jo? Kámo, tak nemusíme ani chodit na hřiště, ne? To už můžeme končit. Hele, poslední challenge za hřiště. Jdeme tím stylem, že já budu mít míč tady, nebo ten, kdo bude útočit, tak bude mít míč na vápně. Obránce bude stát na penaltě a point toho celého je, že nesmíme střílet za vápnem, ale můžeme střílet kdekoliv ve vápně. Takže můžeme ho obejít, nebo prostě něco udělat. Prostě Rainbow flick, vole. Tak a zase si dáme 5 nájezdů a kdo dá víc gólů, tak vyhrál. S tím, že já vedu teďka, kolik to je, 3-2, ne? 3-2 vedeš. Okay, dobrý. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, jdu na první pokus, milý koupa. Jdem. To nechtěl dát na ale. Tak jo, druhý pokus. Díky, hezký gol. Skoro, že nemám větší kopačky už. Ten to tam stukl do brány, ty vole, přesně levou špičku, úplně na kraj mě to chytlo. Nevadí. Hey! Kam ale víš co? Ta chvilička podle mě nebude vidět na té kameře. Vidíte? Máte míč, musíte střílet.
nesmíte si s ním hrát. On třikrát mě posadil, třikrát jsem se zvedl a pak už, pak už nemohl střílet. No. Če, nevadí. Vidíte, hoši, tohle je Iniesta styl, vole. Teď nemůžu běhat přece. Ale by pěkně přihrávky kombinace, to je moje. Ne, běhání. Mi nevyšlo. Takhle, počkej, takhle čtyři. Čtvrtý pokus. Prej, čtvrtý pokus. Vole, po druhý! Je magická noha! Krásně jsem si to zastavil. Obstřel okolo branky. Kdyby se někdo chtěl, můžu vyučovat. Píči. Taky můžu vyučovat. Děkuju. Odběr na můj YouTube. Po, kdo má tady legendární levačku? Ok, už jdu na svůj poslední pokus. Jestli nedám, tak jsem prohrál. Pojďme. Vin. Easy. Vykoupání. Iniesta, škola fotbalu. Poslední klička mě nevyšla. A Brohusta ani neviděli možná, tam už jo, to nešlo, no. Tam už to to, no. Ale ten poslední... Tak nemůžu, že ten už nejde ani metr, vole. Ale 4-2 to je. To znamená, že jdeme teďka ještě hodit fifu. Ale to už je taky formální, takže už ho nechám vyhrát. Už to ani se nebudu snažit. Ne. Takže dejte odběr Itari Sakimu. Odkaz v popisku. Odkaz bude v popisku. I na video, co jsme točili ke mně s Prážou, takže mrkněte. Hele, přesunuli jsme se z hřiště, začneme teďka druhou část, už bude FIFA a začínáme teda prvním zápasem, který hrajeme proti sobě a hned to tady rozhodneme. Potvrdíme výhru z hřiště. Nic, vole. Nic, a kou. Dár. Pojď mi. Pojď. Vystřelí. Ty vole. Ne. Je tam. Máš zase víc štěstí, jak rozumu, ty. Ale, Luizí to, Díj se. Nebudu na něj. A dáme si opakovaný záběr trochu. Protože tohle byl gol, který si to prostě zaslouží. Podívej se. Nedá. Dobře, Mac. Bum. Jeden pokus? Tak ne. Ty vole, zase tam stnu. Poslední minuta, vole. Chce dát vyportu, takže to tam stejně nemůžeš dát. No. Jo, musíš vymazat moji stopu. Což asi uděláš stejný zápas, že jo? Jen už to vlastně nahráváme u mě, ty vole. Už to stejně budu. Tu kameru můžete vypnout rovnou, ty vole, stejně vystříhne. Záleží podle toho, jak to dopadne, že jo? Big Sam, ty jo. Jsem to říkal minule, že jo? Kdybych prohrál, to tam nedám, ale vyhrál jsem suverénně nakonec. No. Nedá. Paul. Nic. Čistě, hoši, čistě v tom vápně. Oh! Prvá! Píči, ty vole. Tak tohle tam nebude, ale. No to tam bude, vole. Škoda Luky, ty. Bum! Ty kokot, crossbar challenge. Ty jsi prostej, vole, potřebuji peníze, vole. Můj YouTube za český prostý slova ti nedá žlutý dolar. Já tě jenom zkouším. To mám vyzkoušení. A jak dobře ty čuráku. Jo, píč, já musím rád, já se smát, vole, prohrávám, kurva. Bum. A bum. Ty vole, zas. Druhá tejč už, ty vole. Ukázala se kvalita, tady není něčem pochybovat, ale my nezapomínáme na trest, že ne? A jo, trest, A jdem se podívat, jak Sako se jde plazit po celém hřišti.
takže čekuj to. Na zem! Na zem ty hajzle jeden! Točíš? No už točím, ti říkám, že máš jít na zem. Jak dlouho to bude trvat, vole? No pojď. Ty pičali, to bych kam, ale nechtěl jsem plazit takovou dálku, vole, teď je na penaltě, víš co? To tě nevadí, jo. Ne? Zatím mě to nebolí. A jdu, vole. No pojď. Tam jsou video. Ty YouTube money. Seru na to. Jakoby ty tresty mě začím docela baví. Což je jako první video s trestem. A já jsem docela spokojený, já si myslím, že ty tresty budem dělat častěji, což je docela prdel. A tohle nejsem ještě v půlce, jo? A nevím, hrutá lajna, ty vole. Počkej na kopice, vole. A můžu. Půlka, vole. Easy. Trest. Finitos. Černý, no, minimálně. Co trest? Můžeš chodit? Ale jo, ale... Přijde pod sem. Tak co? Kdybych to nebochcel, tak tady už mám jenom maso, vole. To je škoda. Ale ne, dobrá trest. Dobrý trest a... Napište i dolů do komentářů, jestli vás baví také ty tresty. A jestli chcete víc, no, takhle v dalších challengech třeba tresty. Tak to pište dolů do komentářů. Jestli máme házet tresty, protože minimálně pro mě to byla prdel, dokud nebudu mít tresty až, nebo pokud to nebudu muset dělat. Takže pro dnešek je to všechno, hele, hoďte odběr tady Sakovi, odkaz v popisku, Instagramy, všechno máte dole a lajky pro další challenge. Mějte se, víte jak, přesně tak, jak chcete, jak už to znáte a vidíme se snad ještě tenhle měsíc s další fotbalovou challenge. Čus. Jak jsem říkal na začátku, tak tohle video vzniklo ve spolupráci s mobilní aplikací Tesco Mobile. Odkaz na její stažení máte v popisku videa, ale hlavní výhodou téhle aplikace je, že můžete dostat až o 50% více dat, pokud si aktivujete datový balíček přes jejich aplikaci. Zvlášť na samotný data je to asi ideální cesta, jak můžete více surfovat po netu bez omezení. Jo? Prostě mít víc dat je vždycky dost cool a na storyčka, na YouTube a tak. Je to vždycky fajn. Zároveň se můžete zapojit i do luxusní soutěže o dovolenou na Maledivách, takže kdo ví, třeba někdo z vás bude mít to štěstí a podívá se ještě někam na dovču. Ale jako všechny odkazy najdete v popisku videa, případně v online chatu Tesco Mobile vám rádi zodpoví všechny vaše dotazy, kdybyste se na něco chtěli zeptat, něco chtěli vědět, tak všechno najdete tam. A já bych chtěl Tesco Mobile poděkovat za tuhle spolupráci, protože díky nim jsem se konečně mohl vrátit na hřiště. A s tím, že tohle je první video ze hřiště takového stylu, každopádně se můžete těšit na další challenge, který budou točený z více kamer se zajímavými hostmi, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Zatím ahoj, ahoj.